Tématem dnešního Dobrého rána na Dvojce je nová fasáda. No a novou fasádu budeme dělat i dortům, a to společně s Veronikou a Marií Lukešovými. No a nejenom fasády, ale dorty samotné. Dámy, krásné dobré ráno. Dobré ráno. Vy jste tedy říkala, Maruško, že Veronka se stydí, nebo co, takže budeme vykládat spolu dneska? Že ježiš. Budeme všichni vykládat, že jo? Verunko, jak se vstávalo? Schválně. No moc dobře, ne, Moc jako. dobře, tak Ale brzo. jsou zvyklá z práce, taky stáváme brzo. No právě. Tak je vidět, že vy prostě opravdu jste zvyklé pracovat pořád, jakože vy jste se vůbec nezastavili, sotva jste přišli, tak hned jste začali makat. Přátelé, tady ještě ani nebyla kamera, tady nebylo vůbec nic, bylo tady dokonce zhasnuto. Skoro zasnuto, no a už tady normálně se připravovali dorty, korpusy a tak. Takže co dneska budeme vlastně připravovat? Já jsem říkala, že budeme zdobit dorty a napečeno teda už máme, jak vidíme. No, to bychom nestihli za tu dobu, tak bychom jsme to museli udělat, no. Dobře, takže si aspoň řekneme teda, jakým způsobem udělat ten nejlepší korpus, třeba právě tady tenhle? No, Nebo jak to máte normálně přichystáno? Cvíboch, jo, takže Cvíboch? Cvíboch dá se říct po Normální domácku. cvíboch. Co je cvíboch? Já jenom teďka nevím. Toto je jako korpus, jo, ale normálně po domácku se říká cvíboch. Vlastně bílý těsto. To vajíčka, cukr, pišlá se to, zasypí se to moukou. Ano, tak, piškot. Takže cvíboch už vím, že je piškot. Dobře. A to je takový ten klasický základ. Ano, to je. Rozřežeme ho teda na 3 díly. Nebo dvakrát se rozkrojí, takže jsou 3 díly vlastně. Jo, dá se tam krém, to je pudinkový krém s máslem. Jo, dělají se to různě, jsou různý směsi na to teďka, ale my děláme teda klasické pudinkové s máslem. Tak vy už máte taky téměř 100letou tradici, že jo? No. Takže vy už to máte naprosto jasno. A vy máte právě takové rodinné cukrářství, dá se říct. My se vás samozřejmě nebudeme ptát na takové ty špičky, které má vždycky každá ta cukrárna, která se nedá prozradit. Se neprozraduje. Ale je nějaká věc, kterou byste třeba mohla poradit všem, kteří dělají často dorty na různé narozeninové oslavy. Zkrátka dobře, aby ty dorty byly hezčí, chutnější, sladší a lepší. No tak já bych řekla, že aby ten krém moc nepřeslazovali, protože to není dobrý. Já jsem pro. No a aby to bylo vláčný, tak se to může pokropit třeba rumem nebo něco, aby to nebylo suchý ten dort. Takže kropit. Ano, hodně nějak kropit. Hodně Aby kropit. nemuseli pánové potom kropit. Jako. No, Může se dohromady. aromem rumovým, jo, s cukrem, anebo teda tím rumem, nebo nějakou griotkou, jo. Já jdu tady zatím za Verunkou. Verunka, já se zeptám, co ty tady vyrábíš, povídej. Já teďka dělám tady šmoulinku na jeden dort, který budeme dělat pro holčičku. Šmoulinku. A tohle už je asi nějaký kousíček šmoulinky? Ano. To teprve budu dávat dohromady, budu tomu dělat obličej, budu to dělátkem vytahovat a pak to čokoládu Podívej se na dělám. ty krásné věci. Já se zeptám, jak udělat ten marcipán, jak ho rozválet tak, aby nepopraskal, protože spousta lidí s tím má docela dost problémy. Takže nevím, jestli je to tím marcipánem, který potom lidi kupují už hotový, nebo jestli vy si děláte svůj vlastní. No, my si děláme svůj vlastní, záleží jako na marcipánu. My děláme pravý marcipán z mandlí. A když je suší, musí se samozřejmě pořád zadělávat do igelitových sáčků, aby neoschl. Tím pádem potom nepopraská a dá se s ním vlastně potom pěkně pracovat. Já jsem vždycky měla radši žlutý marcipán a oni mi všichni říkali, že prý je to stejná chuť a já tomu nevěřím. Prostě žlutý je lepší, že jo? To je stejně tak jako bonbonama. Zelený byly Já taky si vždycky taky nejlepší. myslím, že jo. Ne, ale tak jak to je teda? Opravdu je tam něco jiného, nebo v tom žlutém? Nebo je tomu zbarvení? Je to přírodní barvivo, takže jako Všechno stejné. je to všechno stejné. No. Dobře, Verunko, Já si stejně Maruško, myslím, že je nejlepší. my vám pro tuto chvíli děkujeme. My se za malou chvilinku vrátíme za vámi zpátky. Kdyby náhodou jste vy, diváci, nevydrželi, podívejte se na www.dobrerano.tv, protože tam najdete recepty nejenom k samotnému korpusu, ale i k tomuto marcipánu a k dalším věcem, ale ty si necháme na potom. Teď nás totiž čeká úplně jiná věc, Ano, ale další stejně tak host. příjemná. Dobré ráno se nám dnes starají Veronika a Marie Lukešovi, cukrářky, které přijali pozvání k nám do Dobrého rána na Dvojce. Krásné dobré ráno ještě jednou, dámy. Dobré ráno. Tady už máme pomalinku, ale jistě hotovou šmoulinku, kterou použijeme na dort, který se nám chladí, pokud se nemýlím. Ano. Jak dlouho si vůbec, Veronko, trénovala zručnost cukrařiny na to, aby si dokázala tu šmoulinku dělat tak krásně, jako to umíš? No, jelikož já asi bych řekla, že to mám v krvi po mamince. Takže mě to nějak tak samo od malička jsem chodila mamce pomáhat do cukrárny, když jsem ještě chodila na základní školu, takže Co se pro mě to mládí pak bylo naučíš? takový snazší.
Já jsem se vždycky chtěla vyzkoušet tady ty růžičky, protože já jsem říkala, moje babička, tato pravidelně dělala vždycky růžičky na dort. Pamatuju si, že ona mi udělala vždycky ten střed a já jsem potom tam dolepovala jenom ty okvětní lístky. Zkusi to. Já už to tady, hele, já už to tady mám nachystané. No, tak Moment, ukaž. to je střed. No, To mě jak zajímá. byste to dělala? A jak to? No to já jsem ten střed nedělala právě, jo. Takže tak se jako na toto tak šupne. Aha. Ale každý to dělá jinak, ale Takže řekla takhle vám a to normálně tak, že jenom- kdo v tom jenom- nemá jako, počkejte, Takhle. No. tady toto je tenký, jo, to tenký Ano. musí být na vrchu. To tenký na vrchu, jo. Takže takhle jenom to... No a musí to hodně zavřít, jak bude salát. Já vás dámy Jinak bude obdivuju, že to salát. máte ještě v rukách. Já už bych to měl dávno v No a kuse. tady to trošinku tak otevřem, dobrý. Otevřem, Jo, teďka do protivky, jsem zašla moc brzo. Tady Aha. senka to přilepí ten lísteček. Sem? Ano, tady by to bylo do protivky. No, Takhle, jo. jo. Ale Zase Leny jde vidět, že máš otočit, proto cit. otočit. To je moc pěkný. Ano, takhle. Dejte si to k sobě. Tady Jasně, to, jo, takže tady to. otočím. Dobrý, takže další. Vy jste totiž moc rychlá, víte, takže Aha. nemusíte- Takže zase toto musí být do půlky, jo? Ano. Jiříku, Jasně. tady v této ledničce Tady to. už se nám chladí dort, na který Tak, budeme jo. tyto růžičky A jo. Zase. A okládat, zase otočit. pokud se nemýlím. Jo, tak já už to... Ale Kdyby ze vás spodu zajímala to recept točí na tak samotný do marcipán, markněte se na www.dobrerano.tv. Ale to vy dospělí, pro Tak, vás a zase děti je tady tady toto teď musí být v hraníček. prostředku, jo? Takže tohle. Budeme pokračovat. Veronika a Marie Lukešovy jsou přes pečení dortů a přes takové ty cukrářské dobroty. Právě i v dnešním dobrém ránu. Já si A říkal, proto že tohle je jsme se- pizza. To si říká pizza, to není To pizza. není pizza. Ne. No to je prostě, to je Balíme to, ten co mě dortík. vždycky úplně fascinovalo. Verunko, to je také z marcipánu. Ano, to je marcipán. Já jsem si vždycky myslela, že tady musí vzniknout takové ty sklady, ale jak na to koukám, tak on je takový hezky přizpůsobivý teda. Ten A zbytek fondán se odřežeš. tomu říká. Ano. Fondán. Marcipán. Marcipán. Pravý marcipán. Právě, ano. A zbytek se akorát odřeže, zarovná a je to. Ano. A nahoru tedy budeme skládat tyto krásné růžičky a lístečky, které už si připravujete Ano, taky. z dalších. A marcipán je pořád stejný, jenom jinak obarvený. Ano, Jo, přesně tak. takhle to je. My budeme dneska dělat dorty 2. Vy jste říkali, že jeden pro holčičku, jeden pro chlapečka, že? Ano, a potom jeden jako s růžičkama. Takže 3 do... Třeba svatební. Ano, může to být i na svatbu. Ale jinak to složení dortů bude stejné. Ano. Vy máte, Jenom vy máte v podstatě na vašich stránkách zhruba 2 až 3 tisíce vzorů dortů. To je neuvěřitelné. Jak si to pamatujete, jak to udělat? Nebo máte to v hlavě, že když vám někdo zavolá, já chci takový ten dort číslo 285 My táborákoví třeba? kytaristé máme slovníky a zpěvníky. Vy máte taky nějaký No, máme knihy, dortík? kde máme Dortní? všechny dorty nafocený, máme tam ty čísla, takže podle těch čísel potom si Podle toho se vlastně orientujete. najdeme. A vybavíte podle si toho to přesně, děláme. co to je za dort, co tam asi budete potřebovat? Jste schopni takhle jako na první dobrou to? No, záleží podle toho, Někdy. jaký je to dort, jestli ho děláme častěji, Často, nebo jenom prostě někdy. Dobře. Dámy, my vás necháme samozřejmě dál pracovat. No a Teď si dáme no name světlo. No name, jo. Marie a Veronika Lukešovi jsou dnes tady s námi ve studiu. Jak vidíte, tak tady pečeme a zdobíme dorty. No v podstatě napečeno jsme měli, ale minimálně zdobíme dort. Ale tohle... Takže tohle je pro holčičku. Ano, může to být pro Tak, holčičku. může To je být pro krása, holčičku. to je krása. A nebo pro kluka, který má rád šmoulinky. Verunko, já jakožto absolutně nezručný člověk. Za jak dlouho bych zvládl tady tuhle krásu marcipánovou? Podle toho, jak bys byl zručený, bych to tak viděla. No, Nejsem vůbec. jenom třeba takhle nazdobit, vykrojit, udělat tu šmoulinku, tak tu hodinu určitě. Hodin. Pro zručnou cukrářku. Tak pro mě už je to tak půl hodina třeba, ale Já jako budu ze mít začátku problém- mě to taky samozřejmě trvalo Já budu mít díl. problém vůbec jenom přečíst recept, takže to abych Takže hodinu začal čteme péct tak recept. týden dopředu. Takže tohle je dívčí dort, který už máme hotový, nebo budeme ještě Ano, dodávat ten tady už máme žabičky? hotový, teďka uděláme pro chlapečka dort. A tam budou žabičky. Tam budou žabičky. No, super. takže... A tady Marie, ta nám připravuje co? Rybník. Aha, to bude Rybník, rybník. na tom budou žabičky. No tak Na skvěle. rybníku. A vy jste nám teďka prozradili, že jste v podstatě pekli a připravovali dorty pro různé známé osobnosti. Maruško, Tak se pochlupte se, trošku. přesně. Pro svého dělali jsme- oblíbence. No ano, pro svého oblíbence Pierra Brise jsme dělali už asi 3 dorty, vím, že mu chutnali. Mám ho i nafocenýho, takže jsem byla spokojená. A vy jste za ním normálně přišli a řekli mu, tady máme pro vás dort, ochutnejte. A jaký byl ten první? Ten první byl, já nevím, půl metru velký, byl na něm kůň a takový to, já nevím, to jich typy nebo něco, Aha. jo, a fekeraj a tak. A byl máslový nebo jaký? No, to byl čokoládový. Ano.
do marcipánu bílýho, jo, a na tom všechno to. Po Bylo to druhé to napsané byl pro jaký? Piera. Ano. A ten druhý byl, já nevím, to bylo myslím 70 cm velká puška z hnědého marcipánu, taky do marcipánu, z hnědého marcipánu. Byly tam ty kuličky stříbrné, jako že má ty cvočky, jo, tak to byly taky nadšené. A do třetice? Potom jsme mu dělali takový srdíčko patrový a navrch jsme mu dali fotku s manželkou. Ale to už vás normálně asi očekával po třetí, ne? Když už přijížděl takhle do Prahy, tak už si říkal jenom, tak kdy zase přijde ten dortík? Tak doufám. Co si pro mě připravili dneska. Dobře, dámy, my vás necháme opět pracovat a vy ostatní, pokud vás zajímá samotný postup a výroba marcipánu a takových dortů, tak si na to počkejte, protože v tom příštím povídání se k tomu rozhodně dostaneme. Teď se ale dostaneme k jiné věci. Taky velmi příjemné. Jo, tak tady už... Vše výtvory. Takže za Veronikou a Marí Lukešovými. Tak vy jste nám tady upekli dort, mezi tím jsme viděli vlastně jeden dort, který byl pro mladou slečnu a teď pro mladého pána. Je to tak? Tady máme Vojtíškovi napsáno, je to teda roztomilé. Tak vy to máte jako takový pucle. Vy jste si udělali základ. Ano. No, to jsem... Nainstalovali jste, jak říkáme my, Šmoulinku. Nenacházíme vhodná slova, šmoulinku a ostatní věci na to. Potom jsme to sundali, dali bokem a nainstalovali nové věci. Ano. Takhle jako jednoduše to děláte vždycky. No to tak neděláme, to když si objednáte dort, tak ten je daný. Já jsem si myslel právě, že co zbyde, co kdo nedojí, tak to akorát doděláte a nahážete na to novou. Ale my budeme dělat ještě třetí dort a to je v podstatě tady ten růžičkový a ten je teda pro maminku, pro babičku, No, anebo na může svatbu být na se svatbu. Mě by teda hrozně zajímalo, a jestli už chcete, klidně můžete začít, že byste začali přestavovat tento dort, mě by hrozně zajímalo, jak to vlastně vypadá. A zároveň se zeptám Jitky Smutné, jste na sladké? Nesmím být na sladké. Nesmíte, jo? Tak je to Zakázala přesně. jste si to? Ano, už jsem si to zakázala. A byla jste? Já mám sladké velmi ráda, ale vyhýbám se mu. A máte něco, co jste si teda dovolila, že si občas dáte, když už je to sladké? Jo, co to je? Zmrzlina. Jaká Smetanová. je nejoblíbenější? Hřeším teda. Takže alespoň tuto neřest jste si dopřála. To jo, a mám dopřáváte si často. Ne, často ne, Často, alespoň někdy. ale někdy. Jo. Dobré něco. Je to teda smetanová, anebo spíš jste pro takové ty ovocné? Ne, jemnější? mám ráda spíš vanilkové, karamelové. A pečete dorty, pečete sladké? Já peču málo teďka už, protože snažím se nemít to vůbec doma, abych nebyla teda zlákaná k tomu ochutnat, ale pokud, teďka zrovna jsem byla s dcerou na chalupě a byly tam stromy plný švestek, tak jsem prostě během asi 4 dnů pekla 4 švestkový koláče, každý den prostě se jeden snědl. Ono musíte nějak spotřebovat tu úrodu. Ale to už dělám od oka, ale zjistila jsem, že mě to pořád ještě baví a že to ještě umím. My každopádně necháme dámy tady pracovat. Necháme cukrářky pracovat, ale jdeme si sednout. A tady nemusíme stát.